Tak my bychom potřebovali nějaký takovýhle zápas otočit, ubojovat. To se nám nepovedlo, ten hokej se prostě hraje 60 minut, my jsme hráli dobře, relativně dobře první třetinu, třetí třetinu, nástup do druhé třetiny se nám vůbec nepovedl, pokračovalo to dál a řekněme tou druhou třetinu jsme si to prohráli. Potřebujeme to zlomit, kdybychom dneska dokázali proměňovat šance, ten zápas by byl jiný, potřebujeme nějaký ubojovaný zápas, nepovedlo se. Dneska opravdu jenom stručně, ten úvod zápasu, paradoxně věci, na které jsme se zaměřovali včera v souvislosti s tím pátečním zápasem s Kometou, kdy jsme měli v první třetině spoustu ztrát kolem modré čáry a viděli jsme, že Pardubice umí reagovat po těchto zjistcích, mají obrovské smrtící breaky, tak v těch prvních 8-10 minutách jsme měli snad 6 ztrát. Buď už v útočném pásmu nebo kolem modré čáry a tam to byla chvíle, kdy jsme ten zápas mohli přijít. Tak jsme to rozlepšili a vrátili jsme se k tomu našemu užívalnému hokeji a dál. Samozřejmě bylo tam spousta situací, kdy jednoducho se hralo hodně divoký hokej, propadání na obou stranách, šance a tak dále, takže to nějaký větší rozbor se určitě nebudu pouštět. Jenom tak obecně tahle parta mě strašně začíná bavit, je to samozřejmě ten hokej. My jsme rádi, že jsme konečně tu koncovku uhráli, protože pořád se apeluje na to, hrajte mladé týmy, hrajte mladé hráče a evidentně v těch prvních 6 zápasech do té sezóny nám dá ta zkušenost potom v těch koncovkách chyběla, tak já jsem rád i pro ten tým, že to s koncovkou dneska i se štěstím, že to zvládlo, takže.